Báro, díky za ten úklid včera. Jo, v pohodě, prosím tě. A to není v pohodě, fakt jsi mi tím moc pomohla. Ale prosím tě. Táta. Ty vole! Ty jsi Rudolfe. Strom za kur... Dup! Barbaro, co tady děláš? Nemáš být náhodou doma? Já? Vždyť nejsem malá, prosím tě, teď jsem přišla z práce. Ty jdeš zase do hospody, co? Jo, jedu. A co? Vadí ti to? Jsi jak tvoje matka. Já? Jako tvoje matka. Kam jdeš? Ty, ano. Co děláš? S kým jdeš? Kdy se vrátíš? Já nejsem jako matka. Už jeď. Barbaro, jsi moje dcera. Jeď. To je skurvený život tohleto, to je hrozný.